co úplně jako nechceš vidět, nebo když to vidíš ve filmu, tak si úplně jako říkáš, že ještě, že je to jenom film, tak jsem jako žil tady tuto story. Jsem úplně netrpěl tím, že bych jako někoho sundal, ale spíš tím, že mi jako v náručí umírali kamarádi. Jako, no. Jaká je úloha té francouzské legie? Tam to je nastavený tak, že buď vyhraješ, nebo chcípneš. Já když tam byl, tak brali třeba 20 lidí jakoby z 1,5 tisíce. Jako. Tam vlastně měsíc si s tebou dělají úplně co chtějí. Je to všechno jako o té mysli, že když hlava říká ne, tak to může ještě 3krát tolik. Změnilo tě to, že jsi musel někoho zabít? To je jasný. A děli se tam jako brutál zvěrstva. Jako, takže tam jedeš prostě po silnici, každý 3 kilometry je tam rozkládající se prostě mrtvola prostě člověka, kterou jako nikdo nepohřbí. Ale v každé válce to je tak, že vždycky jako nejvíc trpí civilisti. Afrika to je jako jiný svět. Jo. Tam jako lidský život má cenu, já nevím, no, jako 1 kozy třeba. Potom, co jsem vlastně vstoupil do té legie, tak jako jsem si řekl, že to mý poslání je bránit jako slabší, nebo učit slabší se bránit proti těm silnějším. To je důvod vlastně, proč já teďka jako učím ty děti, aby byly nějakým způsobem silný, odolný, jak fyzicky, tak vlastně jako mentálně. Myslím si, že těch chlapských vzorů tady úplně už teďka to moc není. To zní jako takovej scout na steroidech. Jo, no.